Zdravím vás, můj milý. Jak se máte? Chová se k vám život hezky? Tak se pojďme podívat, co nám karty chtějí říct pro dnešní den. Jaké zprávy pro nás mají, co můžeme očekávat, s jakou energií se můžeme potkat. Takže prosím karty. Pro dnešní den kolo štěstí, věž. A dva meče. Já tady vidím nějakou nečekanou změnu. Nečekanou změnu v plánech. Něco, co jsme nečekali, nám zpoždění, změna plánu, nějaké velké překvapení. Někdo něco udělá. Čemu nemůžeme porozumět, nevidíme ten důvod, proč to dělá, proč nás dostává do takovýhle slepý uličky. Je to tady taková, někdo má ten, vidím tady takový pocit toho vzteku valící se ho z toho, co se stalo. Takový pocit trochu frustrace, že ty věci nemohou jít takhle dál, že s někým takhle dál nemůžete jednat, že vy se snažíte postupovat podle společenských norem, podle práva a stane se to, že ta dotyčná osoba, nebo i spíš ta dotyčná osoba reaguje naprosto nepředvídatelně, nepochopitelně. Si na to doložím. Proč tady mám to kolo? Zastavení věcí, které by měly přinést nějaký výsledek, někam byste se očekávali, že se posunete a naopak se to zastavilo. Není to, nemůžete si to vysvětlit, jo? Nedává to smysl, proč? Je to den, kdy opravdu něčí bezohledný rozhodnutí vás připraví o jakýkoliv iluze, že se můžete s tím člověkem domluvit, že takhle dál můžete pokračovat. Být v této situaci, jednat s tím člověkem takhle. Je to obrovská frustrace a bolest, kterou si nechcete připustit. City, který se snažíte zmáčknout dovnitř. Nechcete je vidět, budete si nalhávat, že vás to může stát ztrátu postavení, financí, času, ale zatím vším je to ztráta, je to bolest. Jsou to pocity, kdy nechápete, že tenhle člověk se může takhle k vám chovat, že vám tohle dělá. Je to litování, který dneska přejde, ta bolest přejde až do vzteku. Je to, kdy taková deziluze.
nevíte, nechápete, pro někoho to může znamenat, že to byla láska a nakonec se to obrací v takový hádání se o ponožky. A vy se hádáte o nějaký věci, ale zatím je ta ztráta a ta bolest, která přechází do toho steku, protože se ty city obrátily v něco, ta láska se obrátila v něco, co ani nedovedete popsat. Někdo si přijde na to, že si myslel úplně něco jiného, že měl úplně jiný dojem o tom, o té energii, o tom člověku. A ten dneska se dostává zprávu, že ten člověk jedná zcela bez ohledu na něj, že jedná jenom, aby dostal z této situace, z toho vašeho vztahu sám něco pro sebe, ale dělá to takovým způsobem, že to nemůžete pochopit. Takový protahování, zastavování proudu věcí jenom proto, že někdo si myslí, že z toho může mít víc, že si, nebo že si někdo myslí, že protože je speciální, tak z toho může mít víc. Tato otočená hvězda tady, to je s tou věží. No, to se tady ty pocity budou tak pohybovat mezi smutkem a takovým stekem. No. Tak se zeptám o ladu. Co máme dělat? Prosím o radu. Tak tahle mi vypadla. Čas. Dejme si čas. Dejme si čas. Potřebujeme čas na změnu, potřebujeme čas na vyléčení, potřebujeme čas na pochopení. Myslíme na to, co bude za měsíc. Kde budeme za měsíc, jak to můžeme, jak tuto situaci můžeme uzavřít. Dejme si na to čas, dejme si čas na léčení. Ještě mohla bych dostat další kartu. Zpřízněný duše. Je to potřeba, vezme to jako zkoušku, že tenhle člověk nebyla naše zpřízněná duše, i když jsme si to mohli myslet. Přiznejme si, že jsme přehlídli ty červené vlajky na začátku. Na začátku, než jsme se vstoupili do vztahu s touhle osobou, než jsme začali s touhle osobou jednat. Ale neudržujme se v té energii tý otočený hvězdy moc dlouho, protože tady jsou, když si dáme čas, když se poučíme z této situace, když tuto situaci vezmeme jako životní lekci, která nás připraví, tak nám ty karty říkají, že na nás čeká zpřízněná duše. Nezapomínejme na to. Na nás čeká zpřízněná duše. Doufejme, že tato lekce nás dostatečně připravila na
to, co nás čeká v životě. Protože tady s tou věží a s tím kolem otočeným, to jsou opravdu momenty, které jsou velmi těžký a který nás strašej a život je takovej. Je to hrozný, jo, ale to je ta realita. To je ta realita toho života, že takovýhle okamžiky nás jsou v tom životě a budou v tom životě. Jo. A my bychom se měli obávat, ale čím víc se otevřem, že se budeme učit, tím v budoucnu budeme na takovýhle chvíle, který ať chceme nebo nechceme, ať se měníme nebo neměníme, ale tak přijdou. Tady je jenom možnost se stát se silnější a být na to víc připraven. To je to, co vidím. Právě proto v tom slova smyslu já používám tu víru, to doufání v to lepší, abychom se nezastavovali, jo? Abychom se potom dlem, čím procházíme v těchto dnech, v té energii nezůstali, aby nás ta energie té bolesti, která přichází v ten vztek a až ten pod takový bezmocnosti, abychom se tím nenechali zastavit, abychom to neprožívali dlouho, abychom tím pádem by nám uteklo něco jiného, tím pádem by nám uteklo ta možnost potkat někoho dalšího. Veme to opravdu dneska tuhle situaci jako lekci a co nás posílí a jdeme dál. Jdeme dál. Takže děkuju moc. Děkuju za všechny vaše e-maily, děkuju za ty krásné komentáře, které mi nesmírně pomáhají. Děkuju vám z celého srdce, děkuju. Těším se na další. Neomlouvejte se za problémy s PayPalem, že to nejde, nebo že vyplníte moc objednávek. Děkuju moc, že mi to dáte, že mi napíšete, co se stalo. Já to opravím, když mi to napíšete, tak to opravím snadněji. Děkuju moc a příští týden pro ty, kteří nemají PayPal a pak mají obtíže s PayPalem, tak od příštího týdne budu mít konto, který nechám na svém webu, jestli to chcete si objednat soukromý výklad a platit tím, že to si vezmete to číslo konta, budete to platit do České spořitelny, kam si jedu založit konto. Tak to nechám na vás. Děkuju moc a tyhle tři první otázky jsou z e-mailu. Tenhle e-mail jsem dostala včera. A zní, měla bych otázku na zvláštní známost s rakem, jsem štírka. Kam mě to vede, co si mám ujasnit? Kam vás vede známost s rakem? Kam vás vede známost s rakem, paní štírko? Slunce? Slunce, 10 pohárů, 10 pentaklů. Co si máte ujasnit? Máte si ujasnit, co pro vás v životě znamená štěstí? Co pro vás v životě znamená láska? A co pro vás v životě znamená vztah? To byste si měla ujasnit s panem Rakem. Jaký druh vztahu chcete? Co pro vás znamená šťastná rodina?
Co děláte, když jste šťastná? Jaký vztah chcete? Jak chcete, aby váš partner s vámi budoval rodinu? Jak chcete, aby s vámi váš partner trávil volný čas? Jak chcete si vyřešit rozdělení rolí v rodině? Plánujete kariéru? Plánujete děti? To si máte vyjasnit z této zvláštní známosti. Co je pro vás věrnost? Co je pro vás férovost, co se týče vztahu se svým mužem, potenciálním partnerem, potenciálním otcem svých dětí? Kolik volnosti potřebujete ve vztahu? Kolik volnosti jste schopna tolerovat vašemu partnerovi? Co děláte, abyste mohla říct, já jsem šťastná? Co přesně děláte? Jste sama, jste s partnerem, jste ve společnosti? Co to je? To bych tady viděla jako odpověď. Další e-mail. Jaké jsou momentální energie mezi námi? Rak 1963 a vodnář 1967. Jaké jsou momentální energie mezi námi? Čeká vás nějaké důležité rozhodnutí, proto si dáváte... Já si myslím, že tady je takové odmlčení, protože ten váš vztah může jít dvěma... Můžete si vybrat ze dvou cest. Buď, že v tom vztahu budete pokračovat a ten vztah se stane velmi hlubokým, že se stanete partnery, že se k sobě přiblížíte, a nebo že tady vidím úplně konec toho vztahu, aniž byste si cokoliv vysvětlovali, že ten vztah prostě skončí bez jakýhokoliv slova. A mezi tím se musíte rozhodnout. Potom takovýhle energie tady cítím mezi vámi. A to jsou dost silný, to jsou naprosto protikladný energie. Já jsem dost na rozpacích, jo, jak je to naprosto rozlišný, jak co, jo, být s někým, žít s někým, sestěhovat se s někým a nebo prostě od někoho odejít bez slova. Tady máte na to, že se musí něco, abyste byli spolu, tak by se muselo, byste se dát do akce, museli byste zahájit vytváření. Je tady hodně pohybu, je tady hodně kreativity, je tady hodně přesunu, je tady energie toho života, akce, vášně. Což můžete, ale... A nebo je tady jiná energie, kdy se rozhodnete vydat tou cestou
že zůstanete tam, kde, protože je to jistý, protože se vám tam nic nemůže stát, protože nemůžete, nebudete ochotni si otevřít doslova ty staré rány. Vy jste spíš v té energii, abyste byli spolu, abyste spolu žili, abyste byli velmi blízko sami sobě, abyste se stali velmi, velmi emocionálně intimními partnery. Já si myslím, že pan Bodnář je se spíš přiklání té druhé cestě, protože se obává. Protože se obává. Tohle tady mezi vámi cítím. Obnoví se mnou přítel rak 1978 komunikaci. Dojde k usmíření, bude vztah pokračovat i do budoucna, ptá se paní Vodnářka 81. Obnoví se mnou přítel rak 78 komunikaci. Čeká. Na co? Na něco čeká v životě, až se něco stane, až něco vyřeší, až něco zjistí, až ho přesvědčíte o on se potřebuje najít povstavník, on se potřebuje klid pro to, aby pochopil jeho minulost a aby našel smysl, světlo, hledá, čeká. Až to světlo mu tady... On očekává, že něco dostane, že se mu něco mu přijde naspět, něco, co mu poskytne, aby se cítil bezpečně, ale usazeně, bezpečně ve svým domě. Zvláštní. Nejdřív musí jakoby se rak, aby jeho ulita byla bezpečná, aby věděl, kam se může vrátit, aby by měl dost financí na cestu. On se obává, jo. On má v sobě, takový velmi vnitřní obavy, bolest. On se snaží sám řešit, jo, proto je ta pauza, proto je to odtažení. Já tady vidím strach z něj, já tady vidím obavy. Já tady vidím cestu. On sám se vydává na cestu do... A je z toho velmi, velmi zmatený, není mu dobře, je to strašně líto, ale já tady nevidím žádnou budoucnost, protože ten pan Rak má problémy. Sám se sebou, se svými pocity v životě, ze vztahy i s jinými lidmi. Já tady vidím cestu, jeho cestu do jeho minulosti, která mu místo toho, aby mu přinesla léčení, tak ho ještě víc
víc zmate. Tady je strach, tady je strach být s někým. Tady je velký odtažení od lidí, tady není připravenost na rovnocenný vztah. On právě protože mu není dobře, mentálně mu není dobře, on má obavy, dvě karty obav, stáhnutí se do sebe, čekání, jenom je to přítel, nic, nemůže to být vztah muže a ženy, mě to líto, jenom přátelství, velmi opatrně a čekat. Přátelské zprávy, jo? Jako kdybyste mluvila, což musí být, což bude pro vás neuvěřitelně těžké, tak potom uvažujte. Bude to trvat hodně dlouho. Ani nemohu říct, kdy a jestli se svých obav ze vztahu tento muž někdy, jestli z nich vyjde, jestli se zbaví, jediné, co můžete udělat, se ozývat jako přítel a čekat, což bude pro vás velmi bolavý. A tyhle komentáře, tyhle otázky jsem našla pod včerejším denním videem v komentářích. A tady se paní pana mě požádala o rozhození kartiček, to mě pobavilo, na dva muže, to rozhození, myslím to slovo. Rozhození kartiček na dva muže, raka, manžel a pana lva, navštivší se, přítel, co mají pro mne za informace? Co mají pro mne za informace? Takže jaké informace má pro vás pan Rak? Jaké informace má pro vás pan Rak? Šest hůlek a pověšenec. Pan Rak se zastavuje, začíná přemýšlet v velmi nepohodlné poloze o minulosti. Co se stalo v minulosti? Šestky, harmonie, rodina, přátelství. A tohle zastavení, on se zastavuje, aby přemýšlel o tom, jak být úspěšný, jak si udržet svoji jedinečnou pozici, co pro to má udělat. Tam, kde je mu to nepohodlný, myslí, co bude. Chtěl by být úspěšnější, obdivovaný, více obdivovaný, více uznávaný. Tak jak ho byl v minulosti. Tak jako chtěl by se cítit tak, jako se cítil v minulosti. Chtěla by ty věci byly víc jednodušší, spontánnější, šťastnější, průzračnější. Aby se mohl podívat do zrcadla ráno a usmát se. Tady cítím nějaké zklamání. Zklamání, ztráta hravosti, pocit, že je
není to tak zlý, ale něco tomu prostě chybí. Jo, ten pocit z něj, že je to fajn, protože tady je něco, tady máte něco, tady je co, na co můžete ukázat s prstem spolu, ale chtěl by víc, chtěl by se mít víc rád. Jako kdyby chtěla, abyste mu ukázala cestu, jak vás, jak vám má říct, že vás chce mít víc rád, ale jak mu to prostě mu to nejde, tak potom přemýšlí. Je takovej, jako, já nevím, jako kdyby mu došel dech. Já to vidím, jak prostě na sebe ráno ten někdo kouká do zrcadla, já to teďka vidím, je to, jo, a říká jako, co? A jakou informace má pro vás pan Lev? Jaký informace má pro vás pan Lev? Tak pan Lev se potřebuje vyléčit 10 pohádů. Přejít něco na tím. To je taková energie, kdy už se ztratil taky sám sebe, stavuje se do klidu, potřebuje se z něco, se mu stalo v jeho soukromém životě, co ho donutilo, aby ustoupil dozadu. Pan Lev cítí bolest, kterou si nechce přiznat. Pan Lev se nemůže pohybovat, pan Lev je prostě stuhlej. Je to jako když se tak jako poklepete si na ruku, když dostanete, nebo na zuby, to tady vidím, jo? Dostanete injekci před vrtáním a když se dotknete když svý tváře, tak nic necítíte, tak on je v takovýhle energii, jo? Nic vám není, protože nic necítíte, tak vás nic nebolí, jo? A je to kvůli jeho rodině. A on je velmi defenzivní, jo? Přes, na druhou stranu, i když nic necítí, tak neví. Ta informace je, že hledá od vás pomoc, jak se má posunout v životě dopředu, protože nic necítí, ale přesto bude defenzivní. No, přesto si bude bránit to, co nefunguje. Hledá prostě nějaký způsob, jak se rozpohybovat, jo? Co tu odpověď, proč by měl bojovat za něco, co mu tohle přináší, jo? Co ho dostalo do téhle situace, ale přesto se to bude bojovat. To vůbec mu to nedává smysl, tak hledá. To nejhorší je, že vy mu něco navrhnete a od vás vám bude říkat, že to takhle nevidí, jo? Od vás odstrčí. On je v téhle energii.
Paní pana se ptá na Kozoroha. Má smysl o tom uvažovat? Má vážný zájem? Kozoroh, má smysl o tom uvažovat? Má pan Kozoroh vážný zájem? Má pan Kozoroh vážný zájem? Páže. Pan Kozoroh, tohle je krásná karta. Tohle anděl, který je úplně otevřený novým informacím, novým možnostem. Já si myslím, že pan Kozoroh, že byste o tom uvažovat měla, protože pan Kozoroh má zájem, je jako taková otevřený prostě komunikaci něčemu novému, řeší svůj život. A teď tak čeká, co to je vlastně, jo? Co vlastně může přijít do toho života, jakou zprávu dostane, ale on je otevřený, on se dívá nahoru. Jo, takže on je v takový má pocitu, kdy ho věci zajímají do hloubky. Že by chtěl, aby ty věci, ty pocity, ten jeho život, aby to dávalo smysl, aby to bylo hlubší, aby to nebylo povrchnější, aby to bylo stabilnější. A čeká doslova na zprávu. Na něco, co mu od vyšší síly, od vyšší moci, aby mu ukázala tu cestu. On je v takovým náladě, že bude vědět hnedka, okamžitě, že to je to správný, že to je to správná energie. On čeká na tohle zprávu. 10 pentaklů. On chce stabilitu. Má vážný zájem. On chce stabilní, klidný, velmi hluboký vztah. Aby věděl, že to je to pravý. Že věci dávají smysl. Spolehnutí chce. Aby mohl věřit. Má vážný zájem. Má smysl to uvažovat. Má vážný zájem. Pravdu. To je to, co potřebuje slyšet. A tady? Paní Škorpionka. Budoucí týžděn by som mala cestovat za mužom, který mi slubil lásku mimo Slovensko. A mám za ním jíst? Čo ma tam čeká? Tak co se stane, paní Škorpionko, když tam pojedete? Co se stane, když tam pojedete? Čeká vás muž, který císař, který ví, co chce, ví, co dělá, je velmi dominantní, bude dělat rozhodnutí, neukáže vám příliš ctu, ať říkal,
je schopen zvládnout to, co dělá v životě, jo. Eso pentaklů vás tam čeká, takže vás tam čeká nový začátek, nové příležitosti pro vybudování nového života, nové finanční příležitosti. Jo, je to císař. Takže máme tady nový finanční příležitosti, novou stabilitu, máme tady hodně takový energie, takový sexuální energie, energie změn. Proč mám takový pocit, že tohle nechcete slyšet? Mám tady hodně zábavy, jo, mám tady hodně radosti, mám tady možnosti potkávat něco jiného poznat, jo. Pravděpodobně jedete někam, kde bude teplejc. Jako počasí tam bude lepší, budete se tam... Je tady příroda, někam do tepla, kde není tolik lidí. Za vodu, přes vodu. Jestliže tam pojedete, tak budete mít hodně zábavy, budete mít možnosti poznat nový lidi. Ta změna energie vám vyřeší nějaký problém, který necháte za sebou tím, že se přesunujete od toho problému. Budete mít kontakt s přírodou, u těch země, města, na vesnici, kde budete hodně prostě zaměstnaná, pracovat, možnost, když si to vyřešíte, tak máte možnost být, si finančně polepšit, ale to je to, co tady vidím. Já tady nemám poháry, já tady nevidím jediný city. Takže jestli vám slibuje lásku, jeho láska není, je to císařská láska. Jo, a císař dává lásku, císař nezdílí lásku. Já tady nevidím partnerství muže a ženy. Jo, já tady vidím někoho, kdo vám dává. Jo, to znamená, že on něco dává, takže ten císař tím, že dává, tak i tím ten císař rozumí, že si může i vzít, ale od vás, ale ne, kdy vy se na to cítíte, že mu chcete něco dát, nebo když uděláte dohodu, když se domluvíte jako rovnocenní partneři, on je ten císař, on dělá to rozhodnutí. A až on pocítí tu potřebu lásky, tak on přijde a jako ten císař sívame. To je to, co tady vidím. To je jeho představa o lásce. To je v něm. Takže, moji milí, já vám přeju krásný den, já vám přeju hodně slunce, opatrujte se a uvidíme se zítra. Těším se na vaše komentáře, těším se na vaše e-maily, doufám, že to pomohlo. Naschledanou.